Prázdniny se nám přehouply do své druhé poloviny, ale ať to nezní tak strašidelně, tak ještě je před námi celý měsíc různých dobrodružství. V tomto díle opět připomínáme zajímavé akce Centra Elden, tentokrát na téma zdravého životního stylu, ale nejdříve se ohlédneme za nedávným Bružperským pivním festivalem. Přejeme vám krásné letní dny. To je světlé pivo, ten Ryzák, ne? Jo. Už se zeptáte teda první pivo teď? Nebo první. První. A plánujete to obejít všechno? Asi jo. Jestli to není Bružperské nejelo, dobře. Letošní pivní festival, jak se vám povedl, alespoň co se týče počasí, nevíme, jak to bude dále s lidma. Určitě. Ale tady toto jste si objednali dobře. Zatím to vychází perfektně, konečně máme hezké počasí, jak se nám nepodařil ten první den toho letního kina s tím počasím, tak jsme moc rádi, že zatím nám to vychází, je slunečno až moc horko, takže aspoň se vypije dostatečné množství piva, zatím jsme naprosto spokojení, ještě bychom byli rádi, kdyby nám dorazilo trošičku více návštěvníků, ale počítáme s tím spíše v podvečerních hodinách. Na první, anebo už jste něco zkoušeli? Na první jdeme, na první. Takže tradičně začínáte zleva doprava, jo? Ano. Ať to máte systém, ať si to potom pamatujete, jo? Přesně tak. Je tady někdo, kdo z pamětníků by nám třeba připomněl nějaký první festival? No, určitě někteří členové kulturní komise si pamatují úplně první festival. Já jsem ten první ročník ještě nebyla členkou, ale myslím si, že 9 let to bude určitě. Mhm. Takže každopádně v tom měli prsty lidé z kulturní komise. Měli v tom prsty lidé z kulturní komise, ale nejenom, taky plno jako bružperských dalších nadšenců, kteří tehdy zařídili i vaření nějakého bružperského piva. Mezi ně se řadil i Miloš Montroba, tuším. Myslím, že v tom prvním ročníku měl prsty i Marek Nesid a další bružperští rodáci, takže nejen kulturní komise. Můžu se zeptat, proč jste si vybrali zrovna tady tento stánek? My jdeme od kraje. Od kraje? Jdeme z kraje. Jdete z kraje. Teďka jsme přišli a jdeme z kraje. Aby v tom nebyl zmatek. Právě, že když jsem se ptal na druhé straně, tak ti mají stejný záměr. No vidíte, akorát z druhé strany. Někdo je levák, někdo je pravák. Taková taktika. Bez tebe zlato nic není, a jen ty si o moje haťa paťa potěšení zkrátka a dobře, ty si to moje zlato, zlato počíčí. Bružperku se hrálo super, to horko bylo boží. Jako já jsem tak dlouho neladil kytaru, kolikrát dneska, myslím, že 13-14krát. Jsem ladil kytaru a kdybych ho teď znova zkusil zahrát na ní, tak bude zase rozjetá. Bohužel černé tričko, tmavá kytara, je to těžké, ale hrálo se dobře, protože byl dobrý zvukář a nám se to prostředí tady líbí. Pěkné to tu mají tu hodně lidí na posezení, takže jim tu vleze, tak počítám, tak 500-600 lidí. Parádní, no, mají dobrý program. Vy jste tady dobře zmínila, že už kulturní komise léto začala promítáním kin. Takže tady toto je druhá taková akce? To je kulturní... taková naše druhá letní akce, když bych nepočítala s tím, že jsme měli na jaře ještě folklorní festival, který ale kulturní komise pořádá tak jenom jako částečně spolupořádá. Hlavně to pořádá Studio Folklor. Kulturní komise města ale ještě na prázdniny chystá obnovenou akci v atriu Radnice. Před více než 10 lety zde vystoupilo trio Pakostra v čele s Radkem Pastrňákem a Pepou Štrajchlem. Proběhne to 17. srpna od 18 hodin a těšit se letos můžeme na El Quartet, což je vlastně smyčcový kvartet, který půl hodinky bude hrát. Ty nejznámější pecky z klasické hudby, potom bude krátká přestávka, kde na všechny účastníky čeká nějaké drobné pohoštění a potom vlastně budou pokračovat filmovou a populární hudbou, pořád ten samý kvartet, takže na to bych vás všechny chtěla srdečně pozvat. Doufáme, že nám počasí vyjde a kdyby nevyšlo, tak tento koncert proběhne nahoře v knihovně. To je vlastně takové završení letní sezóny od kulturní komise, asi jestli to tak dobře chápu. V podstatě ano, z těch letních akcí je to všechno a potom samozřejmě vypukne ta největší akce, to bude Den města, který proběhne už tradičně v září a na to se všichni hrozně moc těšíme. Máme víceméně vlastní tvorbu ve stylu rock and rollu 50. let. Plus ještě tam máme jako proložené i nějakýma jakože převzatýma písněma. Jo. Ale jste dobře. Jak dlouho hrajete spolu? Nebo... No, v téhle sestavě to zase tak dlouho není, to je asi tak rok, že se jako sestava tak nějak jako průběžně měnila.
asi od roku 2019, myslím od konce roku 2019, tak od podzimu. Náš Borloch to je sice polotmavý, ale furt je to hořký pivo, který my mu říkáme vlajková loď. To je nejlepší pivo, který já jsem kdy v životě pil. A tohle je dovoz ze Slovenska, s tím, v tom já prostě nemám. Tady vidím úsměv na tváři spokojeného pána. Já jsem teď přišel, no. A hned jste si vzal náklad takový. Tak to je pro paní. Nebudu pít sám přece. U kterého jste začal? Berete to od kraje, anebo? Je, úplně od nového Borlohu. Paskov. Ještě jsem o tím nikdy neslyšel, tak to musím zkusit. Tak. Tak dobrou chuť vám přeju. Ještě říkal, že se to jmenuje proto Borloh, že to je první pivo, které vyšlo z toho nového pivovaru. Uvidíme, co to bude. Pro nové příchozí bych vás chtěl zde mým hlasem přivítat na pivním festivalu v prostorách restaurace a hasičárny Chachar a u Hynečka. Teď budeme mít zase takovou menší kulturní pauzu, budou nám tam hrát písničky v odposlechu, jenom bych chtěl zdůraznit, že myslivci tady v myslivecké kuchyni mají vynikající guláš srnčí, který mám takovou informaci, že ten srnec byl střelený v Brušperských lesích, takže určitě neváhejte, abyste ho chutnat. Potom kavárna, skvělé ledové kafe v tomhle horku na osvěžení, úplná pecka. A je dobré, my je máme rádi. Jsme rádi. My taky. Chutnalo nám višňové, tak proto vyzkoušíme ještě jiné. Jo, takto. A začali jste tady, nebo jste byli už na druhé straně taky? Byli jsme na Paličáka. Jo. Specialistka na zdravotní prevenci a výživu navštívila Brušperk se svou obohacující přednáškou. Propaguje tedy nejlepší stravu a péči o sebe. Se svým programem cestuje a vystupuje po celé České republice. Dostala jsem se přes studiem vlastně takové té tradiční péče o tělo, medicínské. Mám za sebou střední zdravotní školu, dále farmaceutickou fakultu Univerzity Karlovy, to znamená, učila jsem se spoustu let o tom, jak léčit lidi, zejména léky, takovou to úplně tradiční medicínou. A od toho jsem se dostala k prevenci, protože v průběhu studia těch klasických škol jsem zjistila, že prevence je ještě důležitější než léčba. Začala jsem nejdříve privátně a potom postupně, jak jsme žili ve světě, cestovali studovat vlastně zdravotní prevenci, kde ta výživa je úplně to nejdůležitější, ale samozřejmě, že se věnují i dalším věcem, protože ta výživa v tom není sama. Je třeba ji podpořit jako péči o tělo, spánkem, pohybem v přírodě, pobytem v přírodě, pohybem venku. Na přednášce se všichni také dozvěděli, co to vlastně znamená stravovat se zdravě. Je to velmi jednoduché za mě, jo? Je to jíst skutečné jídlo, to znamená potraviny základní a minimálně průmyslově zpracované a to úplně stačí a v rámci skutečného jídla se můžeme stravovat i velice, velice rozdílně. Někdo může klidně více rostlinnou stravu, někdo může i stravu s dostatkem živočišných potravin, všechno je skoro možné, neexistuje jediný správný stravovací způsob, to znamená co se týče výběru potravin, ale i stravovacího režimu, že bychom všichni museli dělat totéž, to v žádném případě neplatí. Jsou potraviny, které jako rukola je skvělá a nemusím se bavit o množství, protože nikdo nebudete jíst 5 kg denně. Jo, jako rozumíte, to je to, že u těch skutečných potravin my to regulujeme, tam jako nepotřebujete jako počítat nic, zkrátka těma se nepřijídáme, zatímco těma vysoce průmyslově zpracovanýma se přijídáme. Takže jako tam množství vůbec nemusíte řešit, důležité je to, co jíte. Takhle vám řeknu jednoznačné vyjádření České mikrobiomové společnosti, což jsou odborné nici pod lékařskou společností Jana Evangelisty Purkyně. To vyjádření je úplně jednoznačné, můžete si dohledat na webu. Jediné jednoznačně prospěšné jisté je jí zdravé jídlo. Jako jo. Všechno ostatní jako je s otazníkama a pravděpodobně jako léčba přes mikrobiom a i třeba individualizovaná probiotika a tak, jsou pravděpodobně jedním ze zajímavých směrů moderní medicíny. Ale dneska, co víme a děláme, je víc experimentální, než bychom věděli. Jo. Já vždycky říkám, až to bude jisté,
ověřené některé ty postupy terapie, tak ti zlí farmaceuti to budou nabízet jako první. Jako jo. Oni to nenabízejí proto, že by jako neuměli o individualizované probiotika a testy, ale nenabízejí to ještě dneska v té míře, protože to není ta ověřená terapie, proto to dělají ty privátní kliniky a privátní firmy. Co mě jako tvoří obrovskou část mé práce, tak je, že se snažím zlepšovat výživu ve veřejném prostoru, zejména ve školách, v nemocnicích, vlastně v zdravotnických zařízeních, takže v rámci neziskové práce třeba think tanku Globopol, který organizují, jsme se teď 6 let věnovali jako projektu pilotního testování zlepšení nemocniční stravy. Napsali jsme návrh metodického doporučení, který se právě v těchto dnech třeba projednává na ministerstvu zdravotnictví a doufám, že se dostane do věstníku. Je to takový návod, jak vlastně vařit v nemocnicích ze skutečného jídla, jak zapojit pacienty, aby si mohli spolu rozhodovat o svém výběru. Zkrátka to, co je na západě běžné. Zjednodušeně, co je za prvé inzulinová rezistence? My když někdo jíme roky, často svačinkujeme, jíme poměrně hodně sacharidů, často to dělají ženy, které dietují, jo? Protože když dietují, tak se nenají pořádně, ale neustále pojídají drobné nesmysly. Třeba extrudované rýžové chlebíky, které se tvrdí, že jsou dietní, tak nejsou ani dietní, ani zdravé, ale je to něco jako chroustat kostky cukru, jako jo? Protože má to vysoký glykemický index, rychle přechází do krve. Takže když se pojídají takové drobnosti, tak se často uvolňuje inzulin. A když je často zvýšená hladina inzulinu v krvi, to tělo přestává na něj reagovat, ztrácí citlivost, takže slinivka břišní uvolňuje ještě více, on funguje stále méně, jeho více v krvi a funguje méně. V průběhu těch let studia péče o své tělo, zdravotní prevence se člověk dostal k tomu, jak se hýbat, jak je důležité spát, jak zajišťovat svoji pohodu, protože to všechno souvisí s nějakou hormonální rovnováhou. Takže zcela jistě s každým klientem rozebírám naprosto detailně úplně vše, co ovlivňuje jeho zdraví. A nedoporučuji diety, já doporučuji neomezovat se v jídle, ale jíst kvalitní, skvělé jídlo, užívací jídlo, vlastně dopřávat si to nejlepší. Úplně jako první, každému doporučuji, ať si projde moje stránky. Jo. Tam už jsou stovky textů, doporučení vlastně, kde probírám zdravotní prevenci výživu z nejrůznějších stran. Mám aktivní sociální sítě, Instagram, Twitter, Facebook, kde skoro denně předávám nějaké doporučení, jako jo, základní doporučení, vyjádření, odkazy na jiné odborníky, odkazy na kvalitní knihy. Mám podcasty na margit.podcast, kde mám třeba 2-3 hodinové rozhovory s nejrůznějšími zdravotníky, zejména lékaři, na nejrůznější témata, ať už je to, já nevím, rozhovor s kardiologem, stomatologem, jako diabetologem, rozhovor s průvodcem přírodou a podobně, takže to je možné si také poslechnout. Mám nějaká videa, rozesílám každý měsíc newsletter Zdravé zprávy zcela zdarma. Mám 2 knihy, které vyšly v Bizbook z Albatrosu, jako je to velmi osobní kniha o zdraví a osobní receptář pro zdraví a pohodu, kde rozebírám nejenom právě jako výživu, ale komplexně tu péči o sebe, o rodinu, o zajištění zdraví v rámci práce a podobně. Takže úplně každý si může projít zcela zdarma vlastně tady tyhle všechny možnosti a když někdo skutečně jako potřebuje poradenství, tak je tam potom nabídka, ať už osobního nebo telefonického poradenství. Jako jo, za těch více jak 30 let praxe člověk jako se setkal s nejrůznějšími zdravotními i problémy. Je fakt, že když jsou tam vážné zdravotní problémy, tak často řešíme v nějaké spolupráci s lékařem, jako já určitě nepřepisuju léky, nezasahuji do předepisování léku a podobně. Jestliže je tam třeba nějaká detailnější diagnóza, tak zase musí se řešit s lékařem, ale tu výživovou stránku a takovou tu stránku toho, té péče o to tělo, to zcela jistě s každým můžu podat.